barinka na odkládací plošce, tak to je naše barča Pampersida, která dělá takovýhle blbosti. Vždycky se tak jako natáčí, otáčí hlavičku do strany a nožičky nahoru a já nevím, co všechno. Ale do náruče holčička moc nechce. Krásné princezny tady. Princezna Topinka, princezna Barunka. Obě dvě měly poraněné páteře, ale Topinka vlastně nemusí nosit dětskou plenu, kdežto Barunka ano. Tak to bude jenom takový rychlý pidi vstup k Barunce srdíčkové, takovýhle videjko kratěulinky. Barunka toho má za sebou mnoho, my jsme tady odložili deky a už to Barča zabrala a už to Barča zabrala. A ona je úžasná holčička, protože ona se krásně, krásně si nechá ty trenýrky přebalit, krásně si o to přebalení říká a její příběh je tak dlouhatánský, že jednou se zase dostaneme k dalšímu videjku. Teď to bude takový rychlý vstup. Holky tady škrabou, jedna škrabe boudičku tady, druhá tadyhle už se jde podívat, co se tam děje a mějte se parádně, naschledanou, ozveme se zase.